moje srdeční záležitost. Opel bylo první auto ze západu, se kterým jsem se v pravěku už jako malej kluk svezl. To mi bylo 5 let. Proto mám upřímnou radost, že si dneska spolu můžeme projet a otestovat vlajkovou loď Opelu, Insignii. ,9 metrů přikrčený sportovní krásy, designový parádičky, nádherný 20kový kola a fantastický brzdy. Tomu my v mužském světě říkáme sexy technika. K těm super designovkám jednoznačně řadím i ty lux ledky, které jsou nejenom nádherný, ale svítí až na vzdálenost 400 metrů. Podle mě jediným rušivým elementem na tomhletom krásném autě je tenhle zadní stěrač. Bych ho nejradši urval. Výkon nemá žádný ošklivý madlo, otvírá se takhle jednoduše dotykem. Kufr má velikost 490 litrů při sklopených zadních sedačkách až 1500. Narušit! Pardon. Příplatková výbava. Interiér Insignie nepůsobí ani luxusně, ani lacině. Prostě zlatá střední cesta. Displej je dotykový. Musím se k němu teda kapánek naklánět, když ho chci ovládat. A je pravda, že na první dobrou, když nejsem zvyklý na tenhle fond, tak chvilinku váhám, co je co, že si dokážu splíst navigaci s ovládáním klimatizace. Kaplička před řidičem na mě působí jako zbytečně moc bohatě. Na informace myslím. Netuším, proč tady mám třeba ukazatel napětí. Myslím si, že třeba ukazatel teploty vody by mohl být taky menší. Samozřejmě informace si můžu měnit podle toho, jak se mi zlíbí, zbývající životnost oleje. Tohle je hodně zajímavý. Odstup od auta před váma v sekundách. Ovšem absolutní peckou je v tomhle autě head-up display, prostě promítač údajů na čelní sklo. Pod přední kapotou, tam není žádný prcek, žádná 15stovka, no i když teda podle zvuku, ale budiš. Poctivej 2 litr v turbu s výkonem 191 kW, který dokáže vyrobit točivý moment 400 Nm. Takže kombinace 2 litr v turbu, 8stupňový automat, adaptivní podvozek, pohon všech kol, součinitel odporu vzduchu 0,26, což měla legendární Calibra například. A k tomu ještě odtučňovací kůra minus 170 kg oproti předchozí generaci. Tohle všechno vám zaručí skvělou dynamiku a skvělý jízdní vlastnosti, i když teda bohužel nemalou spotřebu. Přizpůsobení podvozku, takže sportovní řízení, blablabla, sportovní řízení, sportovní podvozek, sportovní pohon všech kol, to všechno si můžu nastavit. Já si to nastavím teďka do pohodlna, priorita pohodlí. Insignia má pohon všech kol, ne Quattro, ale Twinstr. Se kreativci zase v Oplu vyřádili s názvem. U každý zadní poloosy má suchou spojku, která vlastně rozděluje točivý moment v rozmezí 0 až 100% přenesení výkonu, jo, což je velmi zajímavé a vlastně to funguje opačně jak Haldex, který vám vlastně v zatáčce přibržďuje vnitřní kolo, kdežto tady naopak výkon je posílaný na vnější kolo. Moc nechápu, proč není sedačka spolujezdce taky tak pěkně elektricky ovládaná jako tahleta. Každopádně obě jsou vyhřívaný, odvětrávaný, moje má ještě dokonce masáž zad a dá se nastavit její šířka. Ještě vám ukážu jednu věc, jo. Vypnu motor, jo, a otevřu dveře. Sedačka jede dozadu, jasný, kvůli lepšímu vystoupení. A teď pozor. Zavřu, chci nastartovat a sledujte, do jaký polohy ta sedačka dojede. Jak blázen. A teprve teď, když zmáčknu tlačítko, se mi vrátí do polohy, kterou mám v paměti. Jestli hledáte velký, rychlý, pohodlný, luxusní, moderní auto a nebaví vás třeba koncernový střih, tohle je jasná volba. Další videa odebírejte tady.